Peťo svítí sluníčko, viď? A můžeme hodit ještě nějaký drobný. Peťo tam pohledě na bagači mi do vody, vole. V té díře musíš nějak vyvalit ten kámen. Ale, nalej hovna. Je to tam fakt. 10 korun jsem tam viděl. Ty bude tam nějaký kresy, ježiš, hele, já mu oči mikinu, vole. To nevadí, to klidně namoč. Ne. Prosím tě, vole, pojď, prdel. Máš? Ne. Tak to zkus odvalit ten šuter. Seru na ní, vole. Fakt tam je, ale. Tam je ještě 20 ještě. Pak si najde šutrák, vole. Hej, 20 je tamhle. Tamhle. Kuby vedle toho pytliku. Teď nahoru tě skopu, ty debile, jeden drzej. Kasík. Pojď sem. Peťo, pojď k nám. Pojď. Já už netočím nic.